zviditelnila. Já dokonce pochybuju, že by to paní Šojdrová měla ze svý hlavy tohle. Děkuju. Zdravím, Kuba Leskota, ještě jednou. Mám tady na vás otázku. Vím, že některým lidem už se to vymstělo na toto odpovědět, takže kdo nebude chtít, tak to nějak nekomentuje. Současným lídrům Evropské unie je teďka přibližně 60 let a více. Mluvím hlavně i o té šedé eminenci. Malý výlet do historie. Hitler sám prohlásil, že nezvítězilý německý národ má zahynout. Je to přímo jakoby z jeho posledních. Je také známo, že současná Evropská unie je pouze převodní pákou v německé politické moci. Dále víme, že režim Hitlerů byl silně antisemitický. Víme také, že islám je stejně tak antisemitický a za svého úhlavního nepřítele vidí židokřesťanství. Proto malá úvaha a prosím váš komentář. Je možné, že tato podpora islámské migrace je nový pokus o řešení té neustále židovské otázky? A díky genocidě židů ze strany muslimských přistěhovalců? Děkuju. Pane doktore, co vy nám? Já na to řeknu jenom tolik. Když se rozhlédneme po současné Evropě, především po té východnější, třeba na Ukrajině nebo v Pobaltinu, tak tam už je dneska antisemitismus a fašismus téměř státním náboženstvím. To už si nemusíme nic namlouvat. No a když se podíváme na naší západní Evropu, no tak tam se antisemitismus tlačí kupředu v podstatě pod záminkou jakéhosi antisionismu a napadání státu Izrael, které je víceméně placeno ze Saúdské Arábie, případně od palestinských teroristů. Víc nemám, co bych tomu dodal. Je to skutečně podle mého názoru minimálně částečně přesně tak, jak jste říkal. Palestinci nemůžou být antisemité, pro Boha. Palestinci jsou semité. Ano, to je jedna národní skupina. Představa islámu jako nenávistného náboženství je zcela falešná. Jsou tam lidé, kteří se hlásí k islámu, kteří jsou nenávistní, zlí, militantní, tak jako mezi křesťany. A jsou mezi muslimy lidi, kteří jsou humanisticky naladění a jsou nositeli krásné tradice historické, například zachování Aristotelových spisů, které křesťané spálili. No, podívej se, procenta se určí geopolitickou situací. Rozhodně jich je víc, než v době, kdy existoval ještě Sovětský svaz a jako nepřítel byl Sovětský svaz vnímán. Dneska neexistuje věcná alternativa současnému kapitalismu, proto ti radikálové utíkají k islámu. No jo, ale co potom muslimské bratrstvo? To existuje od roku 1926 a to je vyloženě nepřátelské vůči všem ostatním. Ale muslimské bratrstvo má spoustu větví do nedávna pod americkou kontrolou vládlo v Iránku. Jsem rád, že to profesor řekl i za mě a chtěl jsem toto poznamenat. Pojďme si zakázat jednu věc, to je velmi nebezpečná. V muslimu je na světě kolik? 1,5 miliardy dneska zhruba. A rostou velmi dynamicky. Nic není hloupějšího v politice, než nahnat většinu lidí věřící v nějaké náboženství a nemajících sebemenší agresivní militanti a jiné sklony do náruče fanatiků. Nic není hloupějšího, než tohle udělat. Pojďme bojovat proti fanatikům, pojďme se snažit oddělit, jak to jim jde. Fanatiky od lidí, kteří vyznávají stejné náboženství a to. No, Jirko, to je pak konec, ale toho se nezlobí. A za druhou poznámku ještě, promiň, druhou poznámku. Tady byla řeč o vazbě na Německo, Evropské unii, tak předchůdci Evropské unie vznikali za přímé ingerence Spojených států a jejich zvláštních služeb. Byli u toho osobně Donoveny, Allen Dulles, je to tak, Oskar, píší to například dva francouzští novináři, Deloitte a Dubois, v knize Circus Politicus vyšla i česky. Je to tam plasticky popsáno. A potom také jiné věci, jak například čeští politici jezdí na školení do Ameriky a někteří jsou natvrdlí, tak musí do toho kurzu dvakrát, například Petr Nečas. Já bych si dovolil poznámku z kulturního okruhu, který je nám bližší.
Kolik bylo mezi Němci v českém pohraničí fanatických stoupenců nacismu, kteří byli ochotni masakrovat české obyvatelstvo? No, nebylo jich nějak zvlášť moc, ale pro tu mlčící většinu by asi nebylo proti mysli, kdyby se Němcům podařilo nejenom Židy, ale i Čechy vymístit z Čech a jak si zabrat jejich území, statky, majetky, takže by došlo nejenom teda k arizaci a tak dále. Nebylo by jim to proti mysli. A když se podíváme na ty záběry, a to určitě nebude žádný podvrh z toho, že se na ulici provádí veřejná poprava několika lidí, kolik je tam kolem čumilů, kteří jako se zájmem sledují jak si tuto akci a jestli si to schvalují nebo se proti tomu minimálně nebouří, asi jim to není proti mysli. Takže já si myslím, že to, že někdo není radikál, to ještě neznamená, že jako nekalkuluje s tím, že jak si tyto akce by pro něj osobně mohly mít také nějaký pozitivní efekt. Že necítí se jaksi součástí toho my, těch zastánců islámu. Sice by pak jako z lítosti řekl, že došlo k nějakým obětem a je to líto, ale jako určitě je dobrý, že my, kteří jsme muslimové, konečně teda vládneme tak, jak je to spravedlivé podle našeho náboženství. A to je, jsem zapomněl tu další poznámku. Jo, čili no. Jenom říct, jak tady říkal pan profesor Staněk, že jde o těch 20% z té společnosti a když jich dojde do těch 25%, že nám chybí 5%, no tak jich bylo 25%. Ještě poznámku, tak samozřejmě i v Talmudu je jaksi zapsáno určité jaksi, povinnost šířit víru, ale když si přečteme Korán, tak a někdo může říkat, že to je špatný překlad, tak v tom překladu, který jsem četl já, tak tam je uvedeno řada příkladů nějakých kmenů, které jsou tam jmenovány, které odmítly věřit v Aláha a druhý den byli všichni mrtví. On se nepíše o tom, že by někdo pobil, oni prostě tak nějak byli mrtví. Jak je definice Karla Čapka, jaká je definice toho, jak porazit nepřítele? Donutit ho, aby byl mrtev. V starým zákoně, když dobili Jericho, co se stalo? Vybili je jako klaté. Ženy, děti i dobytek. Takhle to tam je. To znamená, že my jsme neměli být v době starého zákona, od té doby jsme trošku pokročili. No právě o to jde. Nechovejme se podle starých spisů. Řekni muslimům. Ale teď to muslimové, někteří teď, všichni tady mluvíte o tom, že třeba podpořit Sýrii v boji proti intervenci. A to si myslíte, že tam v Sýrii bojují křesťané proti té intervenci? Je tam dost křesťanů. No, já dokonce nějaký znám. No ale bojují tam muslimové. Popravdě řečeno, já a Jirka Kobza, my jsme tam nebyli na návštěvě, my jsme tam každý dlouho pracovali a víme, o čem mluvíme. A pokud vemu zkušenosti mých kamarádů, který tam byli, ať v uniformě nebo v civilu, všichni říkají jedno a to samý. Islám není možné dostat do Evropy, protože je naprosto rozdílný. Je to jiná civilizace. To se baví o něčem jiným. To se baví, Ivan tady řekl krásný příklad. Podívejme se na české pohraničí, předtím, než nastoupil Hitler k moci. Kdo tam vyhrával volby? Sociální demokrati a komunisti. Pak přišel Hitler Heidelberg. Změnil se geopolitický poměr sil a začal vyhrávat tenhle. Já si vzpomínám, že v tom pohraničí se bojovalo už v roce 18 proti naší republice. Ale pak tam začali vyhrávat sociální demokrati a komunisté Evropa měli většinu. Jinými slovy, islám se choval před 15-20 lety jinak, než se chová dneska.
A je to, musíme vycházet z toho, jak se chováme. Samozřejmě, ale já neříkám, že je máme zvát. Máme se bránit tomu, aby se přicházeli, ale také nešířit po světě, že každý, kdo je muslim, je nepřítel civilizace. To nikdo netvrdí. To nikdo netvrdí, ale faktem je, že současný islám je dneska nenávistná ideologie řízená muslimským bratrstvem a placená ze Saúdské Arábie. No jistě. A jaký je rozdíl mezi vahábisty a islámským bratrstvem? Minimální. Protože v Rusku pochopili, že tam pozlem neuspěl. Tak jim nezbývá nic jiného, než se chovat civilizovaně. Jenomže v Německu a ve Švédsku tam bohužel uspěl, i když se chovají necivilizovaně. Dejte slovo kolegovi. Jestli dovolíte, abych teda se vrátil taky ke svým zkušenostem, tak to, co říkal pan profesor Krejčí, od 11. září padlo za oběť islámského terorismu zhruba 202 tisíc lidí. Z toho ovšem, včetně obětí 11. září, bylo pouze plus minus 6 tisíc Evropanů a Američanů. Všechno ostatní byly muslimové. A islám nerozlišuje umírněný nebo radikální muslim. Islám rozlišuje, jestli je to dobrý muslim, to je ten, který se modlí pětkrát denně, přispívá na džihád a dává almužnu, a špatný muslim je ten, který to nedělá. A ten dobrý muslim má za úkol přimět toho špatného muslima k tomu, aby se stal dobrým muslimem, v podstatě jakýmkoliv prostředkem. Takže je spousta lidí, kteří jsou milí, příjemní, míru milovní, ale v určitém momentu, když ho navštíví džihadista a řekne mu, jsi špatný muslim, a pak, když nepůjdeš se vyhodit do vzduchu, tamhle do dětského autobusu, do židovské školy, tak my ti vystřílíme celou rodinu, tak co si myslíte, že asi udělá? Když se budeme muset vybrat, a oni tu volbu, bohužel tu Sofijinu volbu mají, protože oni, muslimové, jsou největší obětí islámu, o tom není žádná diskuze, ale když se bude muset vybrat, tak dá přednost svojí rodině před tou vaší. A z toho důvodu jsme na tom zhruba stejně, jak velmi správně řekl doktor David. V tom 38. roce, stejně jako dnes, máme smíšené rodiny, smíšená manželství, máme děti, které pocházejí z těchto smíšených rodin, a ti budou prvním cílem vlastně jakýchkoliv džihadistů, protože ti mají to zlatý jablko, ti mají znalost prostředí, mají pas, znají jazyk, znají to tady, vědí co a kam, to je úplně ideální základna. A ten džihadista, protože přijde, tvůj táta je muslim, tak seš taky muslim, a buď to seš dobrý muslim a pomůžeš mě, nebo seš špatný a tě zabiju s tvojí rodinou. Takhle oni fungujou. A není pravda, že nevycházejí ze starých spisů. Je zásadní rozdíl mezi islámem a křesťanstvím, a to je v tom, že křesťanství prošlo renesancí, prošlo obrozením, prošlo obrovským, abych tak řekl, myšlenkovým přerodem, jo? Kdežto islám, ten pořád vychází z toho, co řekl Mohamed, já jsem pečeť proroků v 7. století, a pořád nejlepší muslim, který kdy žil, byl prorok Mohamed, a nejlepší doba pro islám byla, když prorok Mohamed chodil po zemi. Takže oni sice lítají letadlama, mají počítače, prostě využívají všechny technologie, ale jsou pořád v tom 7. století. A všechno, co dělal prorok Mohamed, je hodné následování, protože on byl nejlepší muslim. To znamená oženit se s dítětem, vyvraždění nějakých kmenů, živit se jako pouštní lupič, to všechno jsou, jak se to říká, honorable job, počestná povolání v jejich očích. A samozřejmě my jako kafíři, a kafír neznamená nevěřící, kafír znamená to, čeho jste zrovna šlápli. Jo? My pro ně nemáme absolutně žádnou cenu, absolutně žádnou hodnotu, protože za všechno, co dostávají, oni vděčí Aláhovi, a Aláhovi dary, které jsou určeny jim, jenom ty nevěřící psy zrovna teď momentálně spravují, a jejich povinností je co nejrychleji předat a pak nejlépe umřít nebo zmizet, odstěhovat se někam, protože všechno vlastně je od Aláha a patří to jenom muslimům. Takže tohle je velmi zkráceně řečeno, samozřejmě na to by se dali dělat přednášky, které by neskončily za týden, ale musíme vidět také, jak oni vidí nás. Oni mají nařízeno,
neberte si nevěřící za přátelé, ale tvařte se jako přátelé, dokud jste slabí. A až budete silní, bojujte jako lvi a zničte je. To je jejich nařízení, že jo? A těch hadisů Mohamedových, ze kterých oni vycházejí ve svém každodenním životě, je spousta, protože co je nejlepší věc, co může člověk udělat? Stát se muslimem, to je odpověď Mohameda, cituji. A druhá nejlepší věc, kterou může udělat, je umřít ve svaté válce. Jo, takže, a potom je tam samozřejmě ještě třetí hadis, který říká, kdo nepřispívá na džihád, zemře smrtí pokrytce. Jo. Takže to jsou základy jejich ideologie, jejich filozofie jako takový. A s takovou oni k nám přistupují. Stačí se podívat do vídeňské školy. Nedávno prošla internetem informace, jak odpovídají islámští studenti, tedy ti, co jsou tam integrovaní, učitelce ve vídeňské škole, když po nich chce nějaké znalosti, aby nebyli jako opice. Odpovídají, to, co potřebujeme znát, nám říká Korán. Já jsem chtěla reagovat na to, že ano, Korán je taky starý spis, i když byl diktován, že on nebyl po paměti, to pak si pisuje, tak stejně je teda mladší než starý zákon, ale Korán je Korán, ale křesťanství sice má základy ve starém zákoně, ale pak je nový zákon a Korán nemá nový zákon. A aby se k němu vyvíjel na našem území, je veliké riziko. Já netvrdím, že k němu nedospěje. Dospěje, doufám. Ale ať k němu dospívá doma. A poslední slovo tady předám osam poslední. Přátelé, pojďme to trošku strukturovat. Já myslím, že tu nikdo v sále není stoupencem bláznivých vítačů. Nikdo z nás, jak tady sedíme za tím předsednickým stolem, přeci neříká, otevřeme dvě brány a každý, kdo si usmyslí, včetně vysloveně parazitních migrantů a tak dále, nechce tady usadit a my je budeme živit, to přeci nikdo neříká. To, proti čemu se tady zdvořile s Oskarem a možná nejenom s ním ohrazujeme, je, že jak si vyhlásit náš džihad islámu by bylo mimořádně hloupé prostě, byť politický a tak dále. Jo. A třetí poznámku, jestli dovolíte. Přeci ano, muslimské bratrstvo existuje od 20. let, to všechno je pravda. Víme také, které zvláštní služby zatím stály, západních našich liberálních svatoušků a tak dále. Ale chtěl jsem říct toto. Když do těchto zemí vstoupili demokratičtější, národně osvobozenecké, sociálně vstřícnější, chcete-li, orientovanější režimy v době dekolonizace a tak dále, tak takové Sýrii, s výjimkou té známé epizody z roku 82, kdy starý Hafiz zasáhl a byl klid, jo, tak náboženský fanatismus, jeho intenzita mnohonásobně poklesla, protože se relativně řešili normální lidské problémy těch lidí, kteří tam žili. Byli nabídnut trošku lepší život a tak dále. Živnou půdou fanatismu všeho druhu přeci jsou ty války, to drancování a tak dále. A my, levice, která chceme jít po podstatě věci, musíme tlačit na řešení toho, co živí, překonávání toho, co živí ten fanatismus. A to je rozhodující fronta. Možná se mnou shodnete. A vážený přátel, že nám stačí čas, máme končit. Jedno je to, chcete vyhrát nad fanatickými muslimy, spojte se s umírněnými, jinak se to nedá vyhrát. Já když poslouchám tyhle debaty, se všema hosty se znám, chodí ke mně do rádia a tak vidím jiné názory, tak řeknu jednu jedinou věc na závěr. Ne se vším, co říká pan prezident Zeman, souhlasím. Ale naprosto souhlasím v dnešní situaci s jeho bonmotem, že ne každý muslim je terorista, ale každý terorista je v současné době muslim. Děkuji. Tak, vážení přátelé, čas se nachýlil. Já vám moc krát všem děkuju, co jste tady. Dovolte, abych se rozloučil s Ivanem Kratochvílem, Lenkou Procházkou, Ivan David, Pepa Skál, Oskar Krejčí, Martin Koller. Děkuju vám všem.
Leničko, s dovolením, tady aspoň malou kytičku od nás. Vám všem, kteří jste dorazili, moc krát děkuji. Děkuji krajskému výboru KSČM a děkuji UNGL. Bez jejich podpory a pomoci by se tato akce nekonala. Záznam zůstává na parlamentních listech, je tam proklik, pak samozřejmě na YouTube. Na stránce webové Litoměřického semináře na Facebooku a budeme to šířit samozřejmě dál. Moc krát se na vás těším na dalších akcích. Děkuji Svobodnému rádiu za přímý přenos. Děkuji parlamentní listu, děkuji všem posluchačům i divákům a přeju krásnou sobotu a víte, co máte dělat. Děkuji, nashledanou.